Co vy na to? Když jsem tady dělal první reportáž, tak tu bylo jen pár baráků a nějaké ty výkopy. Byla to až po kolena. Co vám nezávidím? O, bode, to šlo pořád. Neuplynul týden, aby někdo zhora nezvonil. Nezlobte se, ale já tam asi s vámi nepůjdu. Jak to? No ne, všechno jsem vytelefonoval, ukážou vám, co budete chtít, ale uznejte, já jsem tady býval pečený, vařený. No jo, ono se to těžko vysvětluje, že? No právě, vždyť jsem se o tom tolik napsal. Koho pak jsou? Ne, to je v pořádku, soudruzi jsou ohlášení. No, tak půjdeme sami, když už jsme tady, ne? Ono to opravdu stojí za to. Já tam taky nepůjdu. Tak moment, počkej. Nejdřív nás sem vytáhneš a potom chceš zdrhnout. Tak řekni aspoň proč. Co si čekala, že tady najdeš, ty naivko? Tady si klidně vyrábějí svoje megawaty, jako kdyby nikdy žádnej kudrna nebyl. No, je to smutný, ale je to tak. Ty víš něco o megawatech? Já? Já byl jak živa technický antitalent. Já mohu posloužit odborným výkladem? No, děkuju. Mně stačí, že vím, že elektřina je, když se otočí vypínačem a ono to svítí. Poslechni, co ty o tom chceš psát? Tady o tom? Nic, to není můj obor. Já se budu hezky držet procesu. Mně jde o fakta. A jaká jsou ta fakta? Víš co? Přečti si žalobu. Ty jsi šťastný člověk. To by je všecko jasný. Ty ji zbalíš? Ona zbalila mě. Díky, vůz mám hned tady. Jak si přejete, pane? Hej, hej. A ten můj nos? Hmm. Tak kam? Neprojdeme se? Tomhle počasí. Miluju déšť, no tak pojď. Počkej na mě u Washingtona. Jo, dobře. Tuhle dobu mám ráda. Ty ne? V noci nemůžu spát. Nikdy jsem nemohla. Trvá to už tak dlouho. Přízvuk máš odkud? Jsem Němka. Z Bavorska. V Paříži jsi dlouho? Už 3 roky, pane inspektore. Jsem z Mnichova, znáš ho? Ne, ale dělej dobrý pivo. Do Paříže jsem se přijela naučit francouzsky. A pak jsem tu zůstala. A proč? Možná pro chuť exilu, možná pro nechuť k pivu. A z čeho žiješ? Nějak to zvládám. Ale peníze? Peníze se najdou vždycky. Jasně, není to jen pocit. Nejsi básník, Valuázi. Pláče to v srdci mém, jak na město, když pláče déšť. Valuázi, že máš déšť taky rád. Dvakrát espresso. Jistě, pane Valuázi. Pane, řekněte, že patřím k vám. Páni, jaká to čest. Tak co, jak dlouho ještě hodláš utíkat? Patří ke mně. Aha, tak se o to postaráš. A ještě, no, pak mi to řek. Vydá. Je mi líto, Valuázi, půjde s námi. Dneska tady velím já. Madame limuzína čeká. Tahle je taky s tebou. Chceš její papíry? No ne, nalej všem Lipovou. Nejste taky náhodou přítel tady pána? Všem. Tak. Jsi nějak nervózní, co hledáš? Pátráme po jistý džině. Dobře, tady slečnu vyprovodí Mišu, ano? K Jiřímu pátému? Překvapen? Ne. Zbohem. Naschledanou. Chci si promluvit o případu si... Co je na tom zvláštního bydlet u Jiřího pátého? Vůbec nic. No tak, proč si to chceš ověřit? Dobrý večer, sečno. Dobrou noc. To je on. Dobrý večer. Dobrý večer. Co,
Celkom se na něho podobá. Pojď, dělej. Nech se páči, sadněte si. Děkuji. Písal mi tvůj otec. Dostane v Austrálii štátné občanstvo. A chceli by ťa mať pri sebe. Pravda, všetko záleží len na tebe. Teta, Holo Karol tom vie? Nie, neviem, čo je s ním. Nebol tu už 3 dní. Idem so psom do pivnice. To počka. Kotí tam. To je celý on. Čo je s tebou? Nič. Chod si riadiť križovatku. To ti je prednejšie. Viktor ti nehovoril, že mám nočné? Nemohol som sa ťa dovolať ani do nemocnice. To poznám. Čo sa stalo, preboha? Viktor chce s tebou. Či o tom vieš? O čo? Rodičia ho chcú. Do Austrálie. Čo ty na to? Tak čo? Študuješ? Študuješ? Študujem. Berieme novú látku. Zajtra bude skúšať. A čo to študuješ? Po Austrálii. Po Austrálii? Viktor? Ty fešak, takto si ako chlapec. Ale Viktor, ako to hovoríš? Karol ti chce povedať niečo. Nie, to... Viktor? Ja... Ja... Be some